Dámy a pánové, dobrý večer. Jsem po rejdu od Terezy Blueberry, za který obrovský moc děkuju. Máme 120 lidí v chatu a dostal jsem strašně blbý nápad, který už nikdy nedostanu. Co euro, to minuta koukání na Czech Clouda. A skočilo tady na mě video. Konec Alzy. Bývalý zaměstnanec zdává inside info o tom, jak to bylo, je a bude. Tak jdeme na to, přátelé. Pojďme se, pojďme se podívat Aha. na tohle video, které mi doporučilo asi 20 000 lidí. Tolik, tolik já mám teď online, ty vole, nic moc. A protože já jsem pracoval v Alze, tak asi. jsi nepracoval, Čeky, Eurotel, Alza. Já, no počkej, se ok. Vám nemůžu okomentovat úplně všechno, co tam bude, ale budu se snažit. Tajemná je <laughs> <pravda> u Alze. <ský> Alza je největší český e-shop s ročním obratem více než 42 miliard korun. Smyslem si, provozuje více než na to. poboček. A... Hey, čeky, vypadá strašně zvláštně pořád bez těch brailí, furt je docela nezvyk, jo. 2400 Alza Box. Nech to, nech ten nos! Společnost je nechvalně známá svým zeleným maskotem, přitom nám. Jo, já s než to pustím, já to budu tady teda hodně zastavovat, jo. Uh, já třeba chápu, že Alza dostává strašlivě hej za spoustu věcí. Ale ty Alza boxy jsou fakt nejlepší bez v dějinách. Nemluví o tom, že dneska už je nějaká domluva, že do Alza boxů chodí i věci od PPLK, DHLK a tak dále. A přijde hmm. mi, že to je přesně jako jedna z těch věcí, která to měla být už jako dávno. A je mi úplně jedno, jestli to je Alza box, nebo Mall box, nebo cokoliv jiného. Prostě... Nebo třeba zásilkovna box, jasně. Prostě? Já se tam vyzvedávám 80% nákupů, který nemusím potom řešit kdy, kde... To je dobrá hláška, jako kdyby spandě vymazal ty flíšky kolem očí. Ano, jo, on vypadá takom trochu jako pitbull. Ne kdo jak doveze. Na, naprostá bomba. Ano, ano, souhlasím. Tady tyhle ty boxy jsou skvělý na doručování, pokud nemáš třeba větší zásilku, nebo obsáhlejší, nebo třeba čtyři věci v jedné zásilce a podobně. Ale samotný zakladatel zůstává neznámý. Za celý svůj život nedal médiím jediný rozhovor, nevyskytuje se na veřejnosti, na internetu není dohledatelná ani jeho fotografie. Tajemný vážně? zakladatel Alzy. <laughs> Pracoval jsem v Alze, hodně toho vím vážně. Alež zavoral. Jako kluk z vesnice postupně vybudoval obrovské mezinárodní impérium. Teď mi ještě jedno připomeňte, proč na to koukám? Protože jsem se upsal dňáblu, že? Jak dokázal svou lásku k počítačům přeměnit na extrémně úspěšnou firmu? Teďka to vážně tak strašně neznámý, uh, to je zajímavý. Já jsem teda s Alešem dělal poměrně hodně projektů, když jsem pracoval v Alze. Dobře. Uh, nebo spíš dělal pro něj. <laughs> to je dost rozdíl a rapidně a velký. Abych byl jako uh, přesnej. Aha. Asi teda nebudu spojovat nic s ním, pádem, se to je takhle tajný. To jsem netušil, čověče. To je zajímavý to je dobrý. Já jsem s tím dělal teda, já jsem dělal pro něho. A, a, a. a kdo je dnes vlastně majitelem Alzy? Je... To je jako rovnou Čeky ale Alzu se vlastně založil já s Alešem, jako teda. Já jsem tam pracoval vlastně, no ale víš jak. Jak vznikl všemi nenáviděný Alzák? Black Friday! To vše se dozvíte, ale dnešní video nebude pouze o úspěchu. Tak to ví každej, že jo? Historie Alzy skrývá také spoustu krizí a velkých problémů. Takže se pohodlně usaďte, představím vám neuvěřitelný a tajemný příběh Alzy a neznámého českého miliardáře, o kterém jste dodnes možná nejspíš ani neslyšel. Perto do mě čeky. Dobře. Dobře. <laughs> to se nemohlo trefit líp, ne, Vrálo, takhle zné, ty vole. Jestli pojedeme v tomhle tom, tak to... Posloucháme. Jo, jo, posloucháme, ano. Je to tak, že je strašně vtipný, aby je to inspirace těma videama z amerického YouTube, jo? Jako doslova úplně jako stejná kapitolová část. Ne. To se tak dělá, když tomu videu věnuješ trošku práce. No, kapitoly a náhledy a ostřišky a asi nejvíc propracovaný to má Jirka vysvětluje věci, ale tak to ví každý ne přece. Náš tajemný muž, Aleš Zavoral, se narodil v říjnu roku 1976 v nemalé vesnici nedaleko Hradce Králové v Českém Meziříčí. Pro malého kluka byl venkovský život jako ráj na zemi. Celé dětství prožil s kamarády v lesích, na polích a loukách nebo u řeky. Jeho otec pracoval jako strojař v cukrovaru a matka byla zubní laborantkou. Doma se, tak jako tehdy ve většině venkovských rodin, hodně pracovalo. Rodina nikdy neměla moc peněz, proto... To za komáru neměl víceméně jako nikdo, až na pár papalášů a na pár borců, co brali úplatky. Vím tomu, táta pracoval na čojce a bral úplatky. To je dávno promlčený, co jako... Se věci kupovali jen, když byly opravdu potřeba. Jedli se králíci, ryby a vypěstovali... Raky, píc ho taky. úroda ze zahrádky. V obchodě kupovali pouze mléko nebo pečivo. Od dětství byl Aleš vychováván tak, že peníze... A tak on jako když si všechno vypěstuje, že máš to na zahrádce, nebo ve... Jo, v... sakra, v chlívku. Tak je zbytečné kupovat něco jiného. I to pečivo možná by bylo zbytečně ve finále, kdyby si zvládlo pěstovat mouku. ...nejsou to nejdůležitější a nikdo nic nedostane darmo. Aleš měl Čeky, no nevím, no to jsem ochotnej zpochybnit, jakože, do no, no, víš, ne. Ano, aktuálně, já si myslím, že těch 59 euro, který jsem dostal, jako, to, to rozhodně nejsou peníze zadarmo. I o dva roky mladšího bratra Kamil. No, je zajímavý říct, že o něm nikdo nic neví. A teď to teda vytáhne všechny tyhle informace z jeho, jako, early života, jo. Tak asi to teda evidentně, ty informace někde jsou, ne? Hadej, kde? My to víme. My jsme se na to video totiž už s mým četem koukali a my to víme, kde ty informace jsou. Je to takový jeden časopis, který píše o bohatých, úspěšných lidech a tam je to celý napsaný. Já jsem si první myslel, že to je info vycucený z prstu, jako nějaká pohádka záměrná, ale ne, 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 ne. Má k tomu někde ten kolega tady zdroj? Nemá. <laughs> víceméně jako měl jsem to tendence podobně spochybnit, ale je to fakt vytažený víceméně písmenko od písmenka. Z... Kdo to ví? Do četu. Hoďte mě to, kdo to ví. Kdo tady byl, myslím, včera nebo především, nebo kdy to bylo, když jsme to probírali. OK. Dobře. Měla s nímž měl klasický <laughs> okay, staršího a mladšího bráchy. Odmala mezi nimi panovala sourozenecká rivalita, i když si jako bratři měli rádi a vždy se na sebe mohli spolehnout. Čas... Ano, s Forbesou přesně dobře, Steve. Nice, nice. Máš zlatý obludišťák na rozdíl od Čekyho. To chodili se svým otcem rybařit. Ale divím se, že když mu to čet nepotvrdil nebo neřekli, že to je z Forbesu, tak že neřekl, to, je, to není legit, tady to info já nemám. To já nevím a to já mám jiný kontakty. Byla to pro ně rodinná tradice, ale i levný zdroj obživy. Ale nejlepší Já čekám, že to přijde. Já čekám, že to přijde. kamarád byl jeho soused Olda Kurz. Navštěvovali spolu rybářský kroužek a jako spousta kluků sbírali všechny možné věci. Známky, mince, bankovky a taky patrony z druhé světové války. Ovšem na rozdíl od ostatních kluků jeho věku měl Aleš s nazbíranými věcmi jiné plány. Na místo uschování je chtěl směnit za něco hodnotnějšího. Začal mezi spolužáky vyměňovat C za staré mince ah. a bankovky s mnohem. Kdo nesměňoval C, tak nežil, víš ne. Kdo nesměňoval C, tak nežil. Dobře jsem tak starý, že si to pamatuju. C. -čka. C. byly boží. C. byly svek jak noha. Větší hodnotou a dodnes má doma velkou sbírku. Peníze se mu velmi zalíbily a tak se k ním snažil dostat. Děkuji, ne kvůli hodnotě, protože tehdy ani nevěděl, že za něj jde něco koupit. No, tak, tak hloupej snad nebyl, ne? Ale byly zajímavé vizuálně, jako předmět. To zní, jak Domy Aleša a Oldy já stály nás vedle Sokolovny, kde se v létě pořádali zábavy a kamarádi další den za rozbřesku pravidelně přelézali plot, aby pozbírali všechny nalezené peníze a taky flašky od piva a vína, které vraceli do obchodu. Výdělek dával Aleš nejdříve rodičům. Jenže poté zjistil, že se za ně v obchodu dá koupit žvíkačka Pedro, nebo dokonce Coca-Cola. Toho naprosto okouzlilo a začal hledat způsoby, jak se dostat k další... Hej, paragraf byl hodně rér, jo, jo, paragraf byl hodně rér, ty jo. Čím penězům. Na brigády se sice mohlo až od 15. Otec mu to ale v cukrovaru dohodl už o pár let dříve sáčkal cukr a platilo se 8 korun za hodinu. Co... Hej, a teď čeky mu se musí honit hlavou, ne? Jak to, že to je historie Alzy, kterou já neznám? Jak to? Když bylo i... Když jsem s Alešem dělal. Teda pro Aleše. Jak to, že to nevím? Na tehdejší poměry velmi málo. Když to ví každý. Sorry, já to furt pauzu, dobrý. A Aleše brigáda vůbec nebavila. Nekvůli kvůli tomu, že by se stranil práce, ale ubíjel ho celý systém, jakým klasické zaměstnání fungovalo. A to byl ok... Hej, mimochodem, fosforeskující C -čka byly taky hodně rar. Já se zeptám, cvičí Čeky ještě, nebo se na to už vybodl? Tamžik, kdy se rozhodl, že takhle nikdy žít nebude a peníze musí jít přece vydělat i jinak. Byla to jedna ze dvou událostí, které ho sformovali <laughs> na zbytek života. Ta Dobrý, já už jsem konečně dohadal ty informace. Vypadá to, že všechny tyhle, ty, tyhle ty věci tak jsou v té knize příběh firmy Alza. Já jsem na ní totiž úplně zapomněl, ona je... Ale tak to beru jako velmi epický fail, to beru jako velmi epický fail, že si na tohle toto zapomněl. To je něco jako, když jsme teď poslouchali Sugar Danchu a když dostala otázku, jaká je tvoje nejblbenější písnička, tak si to musela najít na Spotify, která to je, ty jo. Oni psal Michal Rybka. Michal uh, Michala Rybku možná budete znát, rybky, ryb, ryb, rybky, On to je... To je Pablo, ne? Ne, dobře, OK, to nebudeme, nebudeme to motat s klešem, to by už nebylo úplně vtipný. Takový, eh, takovej člověk, který mi, mi skoro jako přijde, že ho zná jako asi celý internet tím, že on měl ruku jako ve všem. A... Sugar Danny? <laughs> ne, dobře, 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 a je to, dobře, je to, zároveň jako i historik, historik pro Alzu právě. Viděla ve skorečku, Uh, jo, jo, on dělal ve skoréčku redaktora pod nicknamem Wolf, přesně tak, nebo možná CZ Wolf, teď se fakt nejsem. CZ Wolf, jo, jo. Jsem jistý. A to tam minimálně odstav, ať ho znám ano. Už to je taky pár na spátek, no. Druhá se udála, když byl Aleš... Já jsem zjistil, že znám strašně moc lidí uh, z IT biznisu a podobně, ale jenom právě podle hráčských přezdívek, protože já jsem se XY věnoval Call of Duty jedničce dvojce, což je jako fakt hodně let zpátky v rámci pro gamerské kariéry. A hele, nedávno, uh, nedávno jsem komunikoval s borcem z Asus Managementu, Víš, mám s a partnerský vztah a okomentoval mě video Flanker a já říkám, ty vole, já jsem s Flankerem hrával, já vím, já ho znám. A říkám, ty vole, zdár, já jsem MC Mike, ještě starý můj Nick, víš, na, na Game Parku, na Game Zone a tak. A Von hej, zdár. A pak jsem zjistil, že Flanker je manažer Asusu, se kterým komunikuju ohledně zasílání věcí na revéčka, na unboxingy, na testy a podobně. Svět je strašně malý, strašně malý, strašně malý. Páté poprvé nahlédl do počítačové učebny? Na většině počítačů běžely hry a úplně ho to zhypnotizovalo. několik minut jenom žasl. Net... Čeký, který nechce být otrokem a, a, a ačkových her, to, pro toto musí mít pochopení, bo prší. Světový world, most biggest champion ever in prší. Trvalo dlouho a... Ale... Jsem toxický, jsem cringy, nebo je to furt dobrý? Když tak do komentářů nebo dočetu, jo? Lež s Oldou vyměnili rybaření za počítačový kroužek, kde se hrály hry a programovalo se. Ano, tak to bylo. Tehdy se před... Ano, Čeky to schválil, tak to bylo, souhlas. Alešem objevil nový cíl, a to koupit si vlastní počítač. Jak si ale na tak drahou věc vydělat? No, Ona je to tomu říká drahou věc, když dneska jsi schopný se na za 30 tisíc jako noťas, na kterým rozhodneš úplně všechno. Tak úplně všechno ne, že čeky a nemůžeme srovnávat dobu e, 30 let plus zpátky, no, protože Aleš se narodil o rok dřív než já, tak třeba až 30 let zpátky, jo, Ono totiž, e, ta jednotka vypočetního, e, vypočetního výkonu je čím dál tím levnější. Jo, to je právě to, Když si jednotka vypočetního výkonu stála několik set korun nebo několik tisíc korun. Dneska za sta tisíce vypočetních jednotek, jednotek vypočetního výkonu zaplatíš pár desítek nebo pár set korun. Mimochodem, víte, jak se tyhle ty jednotky jmenují? Flopy. Když se počítalo ve flopech, dneska se počítá v giga a flopech. Jo? Takže to, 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 nevypouštěj to dál, prosím tě. Ale věřím tomu, že to dáte za pravdu, že ono starý 486 nebyla vůbec žádná sranda, jo? To byly... 486 to se vrátí ještě kousek zpátky. Můj první počítač, nebo můj v první počítač, byla 386 SX, která měla ještě turbo čudlík, to byly hrozný hlody, osmipalcovou flopy mechaniku a podobně. A úplně na rovinu já jsem měl první počítač Atari 800 XE nebo XL, teď už si nespomenu. Na tom jsem se učil basic a uměl jsem na počítači psát dřív, než jsem uměl psát rukou. Teďkom tady čeky trošičku asi zadře. Kompy třeba za 80 tisíc. Ta 386 SX -ko stála 78 tisíc mýho tátu. Uh, včetně vybavení. A to bylo v době, kdy průměrný Čech bral třeba 80 000. vejplatu, jo. Tak to máme trošičku dokroucený Čeky, ale to nevadí. To nevadí. A to byly jako neskutečný, neskutečně jako drahý, drahý stroje. Přišel rok 1989 a s ním i změna politických režimů. Protože Čeky hodil něco, co bylo po pádu komunismu na uh, dobu před komunismem a 100% teda před pádem komunismu a 100% před pádem komunismu tady nikdo nebral desítku měsíčně. To byly normální vyplaty 2,5-3,5 tisíce korun měsíčně, jo. Hmm. Kapitalismus se rychle začal probouzet i v Českém Meziříčí, protože už v lednu 1990. Tohle všechno Čechy zná, zapsal, schválil, protože Čechy je něco jako Čak Norris. Čeky, Čak, Čeky, Čak, chápeš. Takže oba dva se narodili ve Srubu, který sami postavili. Se zde začaly pořádat burzy. A Zavoralovi takové šance i hned využili. Vytvořili domácí stroj na výrobu hořických trubiček a začali je na burzách i v okolních vesnicích prodávat. V té době alež nastoupil na gymnázium v Dobrušce a jeho vášeň pro obchod a počítače vzrůstala. S Oldou nakupovali elektronické součástky a zkoušeli z nich postavit něco užitečného. Například postavili zařízení, které v počítači primitivně nahrazovalo zvukovou kartu a takové. Což jako mně přijde úplně strašně crazy. Neskutečná paráda. Vynálezy potom prodávali na burzách. Výnos hm, byl jesno. ale minimální a touhle cestou by si na... Pamatujte si zvukové karty? To byly časy, ty vole. Ježiši. si e, to šitový stály tři stovky, to se pamatuju já. A pak byly ty od kreativu, ty které byly jako v desítkách tisíc. Jako fakt Vlastní počítač za 2990 korun nikdy nevydělal. Musel na to jít. To je co, čeky, 2990 korun za 8 bit. To jsi to trošku ustřelil, viď? Co se stává? jinak. Za kolo přivázal kárku a objížděl aleje po okolí. Zastavil u jabloně, dal pod ní plachtu, začal se stromec sloumat, spadaná jablka sesypal do pytlů a prodal. Dneska by se tomu říkalo obecní krádež, ale to je v pohodě. Kilo se tehdy vykupovalo zhruba za korunu. Byla to náročná a nevděčná práce. Přesto ale vytrval a za si objednal... Chápeš, že musel nazbírat 3000 tisíce kilo jablek? kilo za korunu, aby si koupil kompas za 3 litry. Ty vole! Svůj první počítač. O pár let později, v den svých 18. Hm. narozenin, si zažádal o živnostenský list. Když pro něj s rodiči do města jel, zastavil se ve velkou obchodu a byl fascinován tím, o kolik jsou zde ceny nižší a díky tomu pochopil základní princip obchodu. Levně koupit, draze prodat. A tak se vrátil do cukrovaru no, už ne jako brigádník, ale jako obchodní partner. Cukrovar totiž neměl no. žádnou pobočku. Přitom byl o cukr v okolí zájem. Nakoupil od nich několik pytlů. <těk> to je vlastně takovej, hele, jako nic proti Alešovi. Respekt vůči jeho práci. Ale nepřijde vám Aleš jako takovej malý český Pablo? Esko? Tak to by bylo ale tak to by byl Pablo Zetko, víš ne? Vytvořil ceduli s nápisem Prodej cukru a začal ho na zahradě prodávat. Za peníze si... <laughs> Jak Homer Simpson, ty volá, ale fakt! Normálně! chtěl koupit nový a pořádný počítač. Jenže takový tehdy stál astronomický... Já to tady jenom řeknu, že ono, když se na to podíváte, tak naprostá většina těch miliardářských příběhů jsou všechny úplně stejný. Jasně, všichni začínali prodejem cukru. A víš co? Ne. A já mám pocit, že tam nezaznívá někdy ta jedna nejzásadnější věc a to je to, že ono je skoro úplně jedno, jak člověk začne, ale tam je důležitý... Záleží na tom, jak skončí. Jako miliardář. Na tom fakt záleží, to je pravda. Začít. Jo, mně prostě přijde, že vždycky to začíná... U počkej, to, to bylo... Počkej, počkej, já se to musím vrátit. Moment, To byl, to bylo hodně, hodně dobrý moudro. Ale tam je důležitý Ono je skoro úplně jedno, jak člověk začne, ale tam je důležitý začít. Te sejte to do kamene, ty vole. Je jedno, jak začneš, ale musíš začít. Hele, to je normálně něco jako claim. Když začneš, tak můžeš zklamat jenom tak, že s tím přestaneš. Jo, mi prostě přijde, že vždycky to začíná u toho, že člověk chtěl něco dělat. Já teďko nebudu teda uh, říkat, že jsem já miliardář, a... tak po tom dluhu na socce bych to fakt jako úplně neříkal. No. Pravděpodobně nejsem asi podle dnešních jako uh, měřítek ani milionář. Tak to jsi chudší než já, Čeky, to mě mrzí. To... Chceš počít? Nicméně, kdybych třeba dal jako příklad za sebe, tak já jsem od jako nějakého útlýho mládí prostě podnikal. Jo? A vedle toho jsem pracoval a vždycky jsem se snažil dělat něco navíc. A já mám pocit, že tohle to strašně odlišuje ty úspěšní lidi od těch méně úspěšných. A to je prostě to, že lidi chtějí dělat něco navíc. No a jsou lidi, kteří chtějí velký plat a nechtějí dělat nic, jako jo, víceméně můžu, můžu s čekem souhlasit. Jo, jo, můžu, můžu s čekem souhlasit. To je, to, je, to je jako strašně zásadní věc, podle mě. No. Taky zásadně je timing? Jo, to rozhodně, to rozhodně. Jakože, uh, takhle. Nimi... Timing si myslím, že není důležitý strašně důležitý je zápal. Chtít. Chtít. Fakt, když chceš a budeš makat, tak uh, pff, tak uh, to jde, tak to jde. Nesmíš přestat. Nesmíš se na to fakt vykašlat. Nesmíš se nechat zlomit. Myslím si, že dneska jsi schopný uh, prorazit s něčím tak moc, jako třeba prorazil Bezos s Amazonem. A, a... No, můžeš. Můžeš pořád, můžeš pořád. Hele, akorát e, to chce myslet trošku out of the box. Asi neprorazíš v tomhletom segmentu obchodu, ale na druhé straně můžeš por prorazit ve spoustě jiných věcí. A určitě to jde, jenom musíš myslet totálně mimo krabici. Přemýšlet nad tím z absolutní okliky. Abychom byli jako konkrétní. Nebo třeba, nemyslím si, že by se byl dneska schopný prorazit jako jakkoliv jinak. Ale určitě jsi určitě schopný jako být úspěšný a hlavně šťastný. Toto je to hlavní. Stačí třeba se nebát a nakrást, jak říkal pan Mas. On to vlastně říkal jinak. dobrý, tak nic, tak nic. Hrozná spousta lidí vám řekne, že štěstí se nerovná peníze a ve většině případů to jsou strašlivý keci. Ne, štěstí nejsou peníze. Ale pořád je lepší brečet ve vlastní limuzíně než v masné tyči. Jako v autobuse městské hromadné dopravy třeba. Uh, štěstí se rozhodně nerovná peníze, ale peníze jsou cesta ke svobodě, který vám může dát to štěstí. Mm, peníze jsou nástroj, to je celý. Tak jako lopata, tak jako rýč, tak jako lžička, tak jako boty, prostě peníze jsou nástroj. Když si tohle toto uvědomíš, tak se s tím dá pracovat trošku jinak. Jo, je to, je, to, prostě zase jako taková ta cesta k tomu, jak fungovat a obecně, obecně si myslím, že je vždycky jako lepší prostě makat na sobě a makat celkově, než jako se na všechno vykašlat. To, to je tak asi to... Tak to je vždycky lepší, že jo, hele, stát se troskou a bez to nikdy z nikoho úspěšného, spokojeného a šťastného člověka neudělalo. Ale na druhé straně vykašlat se na všechno, vykašlat se na systém, znám pár lidí, kteří to šťastný udělalo. A šli prostě vandrovat, šli do světa s holým zadkem. Bez ničeho a nějak se protloukali a udělalo je to velmi šťastný. Takže vykašla se na spoustu věcí, ti určitě může pomoct. To nejhlavnější, to byste, byste si z toho měli odníst. Děkuji, Andulko. Částku. 47 400 korun přemluvil proto rodiče a sepsal s nimi smlouvu na půjčku bez úroků. Jen pár dní potom, co mu počítač Ježiš. přišel, neodolal pokušení a celý počítač rozebral a zjistil, že je to v podstatě stavebnice poskládaná. Tak to máme společný, no. Já taky rozebírám věci, které jsou ještě v záruce, jsou úplně nový a koukám se, jak to fachčí. Ku podivu, ty věci, když je složím, fungují. Z levnějších komponentů. No. A to byl moment, kdy ano. fakticky vznikla Alza. Jepnám. Já se třeba pamatuju, že první pobočka Alzy, první pobočka v Alzy, tak byla na dělnický, v Holešovicích, než se pak přestěhovala, než se přestěhovala do té Holešovické tržnice, myslím. 1994, brzy po svých 18. narozeninách, začal Aleš Zavoral prodávat počítače na míru po okolí. Jak svůj biznis pojmenoval? Jednoduše. Vzal první dvě písmena, zejména a příjmení, a k tomu přidal soft na počest jedno z pr. Ty jo, to, to, jsou, to jsou strašné roky zpátky, no, ty to... ...v <těvních> českých internetových serverů Fuxsoft. Yep. Vytiskl spoustu ceníků a reklam na jeho... Kydem, uh, tohleto je, tohleto je třeba... U ...českých internetových serverů hmm. Fuxsoft. Fuxoft. Tohleto je třeba opět krásná ukázka toho, že ať se podíváte na cokoliv v českém internetovém průmyslu, anebo na cokoliv v českém gamingu, vždycky se dostanete k jménu František Fuka. Ne, nesouhlasím. Vždycky? Ne. Jo, tohle to je, to je tak strašně jako unikátní uh, a velice jako zásadní člověk, bez kterého by pravděpodobně nevzniklo v Čechách nic z toho, co znáte. Uh... Takže by tady toho hodně vzniklo, jako jo, ale e suba myslím vznikla bez toho, že by se paktovali s Františkem Fukou. Třeba. Nebo Penam asi uh, taky tak vznikl a myslím si, že i uh, můj poskytovatel internetu, což je nej.cz, taky tak vznikl. Myslím si, že i Optima, která je prodej a servis počítačů strašně dlouho, co asi pamatuju, volomouci to rozjížděli dvě firmy, Optima a uh, TS Bohemia. TS Bohemia je gigant, Optima je furt malá, zalezlá. Jo, tak uh, nevím, jestli to mělo něco společného s Františkem Fukou. Ne, vždycky, čeky vždycky asi ne pravděpodobně by přišel někdo jiný místo něho, to je pochopitelný, ale opravdu jako Franta je začátek jako všeho vlastně. Začátek jo, ale ne příčina všeho, jo. To by se dalo říct. Získal spoustu ceníků a reklam na jeho služby, ale zájem na venkově byl malý a prodal jen pár počítačů. Vše se mělo změnit, když v roce 1995 odmaturoval a nastoupil do Prahy na ČVUT obor informatiky. Alešovi došlo, jak velký potenciál Praha nabízí a zanedlouho ve škole. Víte, víte, mimochodem, proč všichni nastupovali na ČVUT? Protože tam byl nejrychlejší internet. Ono se to jako nezdá, ale tenkrát... No, a taky protože tam byly poměrně jednoduchý přijímačky, že? Ale tak jako je to stejné jako Folomouci, no. Studenti, studenti na těchto univerzitách prostě postavili víceméně páteř internetu, jo. Byly ty, tenkrát byly ty cesty poměrně jednoduché. A na kolejích... A on tam nebyl jakože nejrychlejší internet, jo? Čeky, protože pořád se tehdy frčelo, pokud se nepletu na vytáčeným připojení. Ale e, každá, každá kolej měla udělanou svoji vnitřní lanku a masivně šérovali, masivně šérovali, jakože hodně masivně. Tam masivně pirátili tím pádem, jo? A ČVUTčko z okolností, ne, že by mělo nejrychlejší internet, o to asi úplně nešlo, ale šlo hlavně o tu vyspělou vnitřní infrastrukturu na tehdejší dobu opravdu hodně našlapanou. Třeba tady Volomouci, hra tady Volomouci byla docela sranda na Palackého univerzitě, kdy e, dokonce jednou, ne jenom jednou, myslím, že dokonce dvakrát, e, policajti pročesávali koleje kvůli fakt jako brutálnímu, brutálnímu sharingu na DC++, přesně tak, na torentech a podobně, jo? Ty vado, wow, ale DC++ frčelo hodně. To byl neskutečný nářez. Vyvěsil letáky s ceníkem a velkým nápisem AlzaSoft. Pokoj na koleji přeměnil na kancelář a sklad. Kamotnému obchodu využíval číslo kolejního telefonu, což se zprávě kolejí samozřejmě nelíbilo. A čas od času posílali Aleši varování. Na to ale nebyl čas. Protože zájem o jeho slu... To je dobrý, ne? Když ti něco trápí, ale není to urgentní, tak to odignoruj. <laughs> v biznise to funguje. ...už by byl obrovský. I proto si brzy v Praze našel prvního obchodního partnera, svého spolužáka Jana Birgera. Tak jsem čekal, že to byl Čeky, když spolu dělali ty projekty. Honza začal pomáhat s nákupem dílů a stavěním počítačů. Navíc mu rodiče občas půjčili své auto, s kterým kluci jezdili nakupovat komponenty do velko obchodů, nebo doručovali objednávky přímo na adresu, což v tu dobu moc obchodníků nenabízel. Takovej alzarohlík.cz, ty jo. Když hmm. auto nebylo k dispozici, pravda. museli objednávky vozit metrem nebo... Hej, toto je, ve si nedovedu představit, že prostě s těma objednávkama, s těma náhradníma dílama a s těma všema komponentama frčíš městskou hromadnou dopravou, tyjo. To bylo... To, to byla strašná oddanost tomu projektu samotnému. ...o tramvají. Rok 1998 byl pro Alzasoft přelomový, jelikož biznis vyrostl... Já ještě řeknu jenom jednu věc těm počítačům. Ono, tohle je strašně zajímavý téma, protože já to tady něco na sebe líknu, jo. Uh, někdyž bylo pojď. 22, Pikant. tak bychom měli taky s mým kamarádem jako výborný nápad. vím, že Čeky, ty seš minimálně o 15 let od Aleše. Ale pojď. Že bychom chtěli začít jako skládat kompy na míru pro lidi. Aha. A jsme narazili na jednu zajímavou věc a to je to, že ty pokud nemáš jako velký kapitál, tak nemáš absolutně žádnou šanci s tím cokoliv udělat. Ale máš, jenom stačí chtít. Já si myslím, že v tomto případě máš. Ale pojď, no, řekni. Protože ty by si narazil na obchodní podmínky, kde by se ti mohlo stát to, že ty složíš někomu komp za 100 tisíc a on ti ho do 30 dnů vrátí na zpátek. Do 14. Jo, do 14. A tehda, tehda tyhle podmínky neexistovaly. Tehda takové podmínky nebyly. Čeky, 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 no tak, no tak, no tak. Dneska ano, dneska takové podmínky jsou. Vrácení zboží do 14 dnů bez udání důvodu, spousta obchodu to dělá na 30 dní, ať už Alza nebo něm Alza, Amazon nebo německý Toman DE a podobně. Ale tehda, tehda takhle stanovené podmínky stoprocentně nebyly tehdy nebylo víceméně jak vrátit zboží. Jo? Což jako... Já se možná pletu, nechci kecat, ale e, žiju v tom, že když Čeky mu bylo 22, nebo kolik, tak já jsem o pár let, tak mě bylo kolik? 30, 32, nebo tak nějak, řekněme. Ale jo, to už možná byli, to už možná byli. Já zapomínám, že Čeky je v, v mladší než já, v mladší než já. Ale nejsem si jistý, nebudu lhát, jestli šlo jenom reklamovat a protahovat to reklamace, že něco nefunguje, anebo jestli už bylo to vrácení do 14 dnů bez udání důvodu, a to i tak, či tak by to platilo jenom pro shopy. A v tu chvilku, pro e-shopy, a v tu chvilku, kdy si u tebe někdo nakonfiguruje počítač a ví, jak ho chce, tak to nebyla asi, leda by zněl jako onlineový konfigurátor, v tehdejší době taky jako úplně nevím. Nevím, nechci kecat, nechci ho takom zhodit. A ty nemáš vůbec šance s tím jako cokoliv udělat. Nemám tušení, jestli se tohle dneska je nějak ušetřený nebo není, ale v praxi ty pokud se neměl jako několik míčů, nebo spíš několik desítek míčů jako bokem, tak nebyla šance tohle jako nějakým způsobem efektivně rozjet. A vlastně jediný člověk, o, o kterým... kterém... Tak efektivně to rozjíždíš přes známý, že jo? Přes kontakty kontakty svého otce, mámy, kamarádů, strajdy. Ach jo, dobře, já se tady dívám, že čet píše, že to šlo jenom reklamovat, já nechci být tak, jak uh, u Čeklauda. VTF Může můžete mi to někdo říct, ale <coughs> já si to myslím taky. Takže tady bych řekl, že máme takovej jako možná čekýho oslý můstek. Teďko jako na světě vím, že to rozjel v nějaký světový v nějaký světový míře, tak je Gold, který vlastně koupil firmu, která měla strašně špatný branding, která už byla funkční a měla hotovou logistiku a lidi, přebrandovali ji a přestěhovali do Austinu, myslím, do Texasu, kde se neplatí ta federální daň. Takže to jsou třeba jako příběhy, které fungují, ale u nás ten systém podle mě úplně moc fungovat nebude a je daleko lepší to dělat jako občas pro kamaráda, který třeba se chce nechat A tak hlavně u nás je ten systém plný velkých shopů. Já jsem to řešil s kamarádem, který má malý servis v Litovli, dělá pro velké firmy opravy a má minimální prodeje. Byť má prodeje. Protože Alza nakoupí ve velkým a s prodejkou se dostane tam, kde on má velkou obchodní nákupku. Protože dostanou množstevní slevy, že jo? Takže v tom je problém se spíš chytit. Jo? Ta konkurenceschopnost cenová, než to, že bych se bál, že mi někdo vrátí kompa na míru. To jako hm, vůbec. Komp. Když teda dneska ty skládaný kompy stojí taky úplný hovno. ...na natolik, že kolejní pokoje jako sklad už prostě nestačil. A ale s Honzou se rozhodli pronajmout si svůj první obchod. Ne, že by komp nebyl každý skládaný, ale dobrý, teda mimo nových Apple na silikonech, jo. V Holišovicích v Dělnické A, ulici. A, přesně tak. Novou prodejnou se stala nepoužívaná místnost patřící k obchodu s elektrosoučástkami. Šílené bylo, že od prvního dne byl o počítače mnohem větší zájem než o elektrosoučástky. A líbí se mě že je čeky happy, že se v něčem trefil. Approved. A celým obchodem se táhla fronta, která často pokračovala až ven na chodník. Yep. V téhle době se Alzasoft poprvé objevil i na webu, zdaleka ne jako e-shop, ale zákazníci si tam mohli prohlédnout aktuální ceníky. No to je právě to, jo, to je to, proč ty nemáš, i kdyby ten zákon takhle nějak jako fungoval tak vlastně by nemohlo fungovat, protože ty se podíváš jenom na ceník a jdeš si na fyzickou prodejnu koupit. Tudíž si kupuješ hmatatelný zboží, který si zošahal tím pádem nemáš právo na vrácení, i kdyby to tehdy tak fungovalo, jakože ne. Protože na to nebyly zákony, protože e-shopy vlastně ještě pořádně neexistovaly. Práce bylo pořád nad hlavu a tak se v létě do Prahy přistěhoval i Alešův kamarád Olda, aby se stal první... Furt tam nikde nevidím Čekýho na to, že dělali spolu dobře. No. No, Alza Softu. Už před otevřením obchodu venku stávala fronta a držela se tam celý den. Zásoby se neustále točily a obrat rostl. V celém obchodě panoval neuvěřitelný chaos. Ale. Krabice se zbožím se válely úplně všude a peníze z porodejů se házely do kartonových krabic. Taky řekni ano, prosím. I to, ale obchod šlapá. Já nechce, se může všechno z Česká obchodní inspekce se o možnosti vrácení bez udání důvodu zmiňuje až od 1.9.2017. Já si myslím, že je to ale kousíček starší. Nechci kecat. To si zase myslím, že to je kousek staršího data, ale pořád si vezmeme, že kolik je Čekimu? 33, 34? Takže je to 12 let zpátky, co chtěli takhle spodnikat. Takže nope, jo. V té době jsem dostal za informaci. Um, jeden člověk, který se později vypracoval na poměrně jako vysokou pozici v Alze, tak mi vyprávěl příběh, kdy právě dělal přímo jako pro Aleše a dělal v té. Po téhle době na téhle pobočce něco jako reklamního technika. A oni z něj prostě později uh, udělali něco jako uh, něco jako ředitele nějaký konkrétních sekce, Jsem si jistý, čeho, jestli to byl marketing nebo právě těch reklamací nebo něčeho podobného, ale že bylo zábavné vidět to, jak prostě k vypracování se v téhle firmě akorát prostě stačilo být schopný. Jakože to nestačí na žádné jiné firmě být schopný. Já jsem žil v tom, že právě když jsi schopný, tak se vypracuješ. Čeký čeky je ty jo. Wow, hejčeky objevil kolo. Akorát takový trochu víc plešatý. Což teda evidentně byl docela problém. Ale jako hodinky. V tu dobu ještě nikdo netušil, jak úspěšný. Kdo letí, tak dobrou noc a hezky sny. Čau, čau. ale Alza Soft je. Pro zákazníky to byl jen malý, zapadlý obchůdek vedený partou na Ale ve skutečnosti měla společnost již v tu jo, dobu. A teďko dáme takovou, takový rychlej test pro lidi. Jo. Jaká byla čete v téhle době největší firma s počítačema a s technologiemi v Čechách? V téhle době. Předtím, než začala být Alza velká. Je to strašně jednoduchý. Všichni to znáte. Mironet. Přesně tak, Mironet, ano. Mironet funguje do dneška taky trošku za spal dobu. To je něco, jako jsme říkali, ta Olomoucká Optima versus TS Bohemia. Čecháč, Čecháč ještě nebyl. Čecháč vznikal, myslím, že až po, až potom, Ale Mironet byl ohromný a Mironet se podle mě nechal strašně moc utíst z toho. Jo, ten se, jo, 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 ale ono se to stává. Já to znám i z mýho vlastního biznisu, což je vape. Tam byl jeden velký pražský obchod, Nebudu říkat, jak se jmenuje, nebudu je zhazovat. A tehdy v tu dobu, já jsem měl obchod tady na Lascích, nabíhali eh, takzvané gripy alias módy. Vložit baterku, větší výkon a tak dále. A ředitel a majitel toho velkého obchodu tehda řekl, hej, do toho my nejdeme. Ego baterky, to je budoucnost. Ego baterky, to je budoucnost, brácho. Je to málem semlelo. Byli rádi, že se vůbec udrželi, jo? Po trhu. Je to, je to docela zajímavý. Ano, a to později. co se přišlo přišel Co? Uh, no, no, počkej, uh, TSK, uh, TS pokud vím, a klidně opravte, TSK, pokud vím, tak nedělala nikdy, uh, nedělala nikdy jako přímý závod z toho zboží. Oni byli vždycky distributorem. A pokud vím, tak do dneška TS Bohemie tak distribuuje zboží od, uh, nebo jako reseluje zboží uh, právě pro, uh, pro, koncový prodejce. Možná se pletu, možná, možná, že třeba Bohemka někdy dělala, dělala prodej na místě, nevím. Bohemka? Samozřejmě, samozřejmě, samozřejmě. Pamatuju si první prodejnu Bohemky, to byla hrozná sranda. To byl malý kamerlík, kousek od autobusového nádraží v Olomouci, doslova kousíček. A byla to prodejna, která samotná prodejna byla velká asi 4x3 metry. Nonstop narvaná lidma, fronta jak noha sklad zatím nějaký a frčeli, neskutečně frčeli, pamatuju si to. Eee, jo, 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 to bylo hodně zajímavý, tohle z toto. Já jsem se tehdy motal hodně kolem počítačů a musím říct, že nakupoval jsem v Optimě, protože pro mě byla blíž do města Optima, byla v Sokolské ulici, kousek vodky na Metropol, a TS Bohemia byla právě u autobusového nádraží a to pro ně bylo velmi určující, hlavně taky pro ně bylo velmi určující to, že majitel TS Bohemky je, nebo Bohemky tehda, je neskutečně ambiciózní člověk. Neskutečně ambiciozní člověk, který dneska má muzeum veteránů a Olomoucká TS Bohemia je absolutně výstavní, na míru postavená budova, etc. etc. Jo? Už taky se vůbec nejsem jistý, člověče. ...obrad obrat srovnatelný s velkými a zavedenými obchody. A o dva roky později, na začátku nového milénia, bylo jasné, že ani současná prodejna není dostatečná. Alzasoft měl pět stálých zaměstnanců a několik brigádníků. Objednávky odesílali do druhého dne po celé České republice. Jo, tak sorry, tak koukám, že TSK ta dneska normálně ještě pořád funguje jako ve spoustě oborech, jo, i jako pro koncový zákazníky, to je zajímavý. Dobrý, tak jsem možná wow. zase jako s následným tím trhem, že jsem si myslel, že to je fakt jenom do prodejce. To dělá 100 mega? 100 mega, 100 mega dělá, ano, tohle toto. Jak to dělá, ano. 100 mega, tak ta, dělá jako extrémně, extrémně veliký. Um, de facto přes 100 mega, jako funguje ten trafik do Čech. A jejich webové ano. ceníky byly mezi nejnavštěvovanějšími v Česku. Nové prostory našly pouhých pár set metrů od původního obchodu a to v bývalé továrně na vodoměry kousek od dnešního showroomu Alzi. Jenže i před novou prodejnou se tvořily dlouhé fronty a proto přišla na řadu další inovace, která pro Alzasoft znamenala začátek nové éry. Spustila se první verze e-shopu. Díky tomu obrat raketově rostl, a to zejména ve vánočních obdobích, kdy každoročně propuklo šílenství. Poptávka ano. se prostě nedala zvládnout a celý tým musel pracovat nonstop. Co je blázené, co jsou volové takovýhle akce dělat? A dneska se budeš rozčilo úplně přesně není akce, nenakupuju. Ubych je nakopal do Poté přichází léto. Ro... Tak já mám strašně, že tohle je jedna věc, která mi nevyšla. Já jsem, já jsem byl u, u vzniku spousty e-shopů, nikdy jsem do nich neinvestoval a vždycky jsem na to nakonec p... dal. Fakt mě to štve. Já si pamatuju úplně přesně 20 let na zpátek, kde mi kolega říkal: Petře, uh, strašně tady pročkáš peníze. Za několik let bude, uh, budou internetové nákupy to největší, co, uh, co v Čechách je, jako v rámci nakupování. A samozřejmě všichni mu jako věřili, akorát se to nikdo nebyl schopný jako představit. No a ty vole dneska, naprostá většina, bych řekl, nákupů, tak se dneska dělá online. Um, možná se opravím, asi ne naprostá většina nákupů, ale velká většina nákupů podle toho, o jaký typ zboží se, se jedná. Já teda nevím, jak chceš investovat do e-shopu, jako e jakože já nevím, Alza dělá e-shop a ty přijdeš, dám vám tady tisíc korun a chci do, do životní dividendy, nebo co co to je. Já teda uh, prohnojil trošku jinou životní šanci a pamatuju si to jako dneska, když ze mnou přišel můj kamarád a řekl mi, brácho, bitcoin stojí 8 korun, je to novinka, kup to za litra. Co jsem udělal? dělal? Nekoupil, že jo. Ale na druhé straně mě to mrzet nemusí, protože já si myslím, že přesně v tu chvilku, kdyby to stálo někde kolem pěti až 10 tisíc dolarů za bitcoin, já už bych to prodával. jo, Neměl bych to do dneška. Ale kdyby náhodou... Jsem potenciální multimiliardář, ale cajk no, co už. <kým> roku 2002 a s ním i ničivé povorně, které zasáhly většinu yes. republiky, včetně Prahy. Ničivé záplavy dnes ochromily celé území Čech, už devět lidí v jejich důsledku zemřelo. V katastrofě ah. se nevyhnuly ani pražské podniky a většina obchodu se zastavila. Co to znamenalo pro Alzasoft v době jejího největšího růstu a jak si s povorněmi poradil Aleš a jeho tým? Je to stejně jako s bitcoinem. Bem. Jo, je <laughs> yeah, no. Ale já se teda nemyslím, že to je člověče stejný. No to teda je. Hlavně jako investice do něčího e-shopu je tak trošku jakože blbost, jo, protože firma si pořizuje e-shop na vlastní peníze. Hleda by si, na, na, za, za vlastní peníze. Hledá by si spořidil a nastartoval nějaký svůj e-shop v té době toho boomu ale investovat do e-shopu. Já jsem ze svojí firmou spoustu e-shopů vytvořil. To je pravda. Ale nikdy po mě nechtěli. Pane Zdražil, dejte nám to za 60% cenu a my vám dáme 5% dividendu. To se nikdy nestalo. <laughs> Samozřejmě, že ne, že jo. Že, mm, jak to vysvětlit? Ty aby, si, ty, aby si věřil Bitcoinu a aby si dokázal, uh, podle mě, pochopit celý ten biznis, tak by si potřeboval mít docela dobrý uh, background v tom, aby, uh, v tom, jak, jak fungují peníze. Tomu se říká uh, gramotnost. Třeba nedlužit sociálce těžkou raketu. Ale představa toho, že budou lidi nakupovat online, tak podle mě není jako tak strašně daleko. Já zkusím, betánu... Hele, když byl Bitcoin úplně nový, tak představa, že bude stát XY desítek tisíc dolarů jeden, byla mnohem vzdálenější, než představa toho, že by někdo mohl masivně, a že by celý národ a celý státy a všichni lidi na zemi mohli chyt masivně nakupovat na e-shopech. Je to úplně stejný. Pamatujete si, četek, kdy se nakupovali vyzvánicí melodie uh, přes SMSky. Mhm. Ty krávo! Pamatujete no, si to? No, a, to byl... a na tom určitě miliardy nevyděláš, že? To byl, to byl neskutečný biznis. Neskutečný. V tom se točily miliardy dolarů. No. Ne v Česku. Bavme se o Česku. O tvých investicích, o našich investicích. A ne o světovým součtu různých časopisů, které nabízeli sms za 5 korun nebo za 10 korun, nebo kolik to bylo. A tam si dostal to vyzvánění. Normálně, jo. A jako, samozřejmě, že už dneska to je úplně jako prostě věc jako z prehistorie, ale e, taky si nikdo nebyl schopný představit, nebo spíš nebyl schopný pochopit to, že by se mohlo stát, že by za prvý lidi měli, měli mít mobilní telefony. Vydrž s tím bitcoinem je to ošemetný, kdo měl vědět, že s tím začne nějaký pán z Ameriky, co dělá jako auta, manipulovat. Hele, v tu dobu, kdy to stálo 8 korun, a ty by si do toho nainvestoval 1000 korun. Je to jedno, jestli je to ošemetný nebo ne. To není částka, která by ti i tehdy, když to začínalo, když se to rozjíždělo, měla nějak zrujnovat peněženku. Jo. Finanční gramotnost je obecně problém a řekl bych, že možná i nad nadpoloviční množství české populace je finančně negramotných. Možná i víc, možná 75% bych řekl, že jsou absolutně finančně negramotní lidé. Ostatně kolikrát se to můžeme tady dočíst i v četu, že jo? Kolik jsem dneska dostal do nejtu za koukání na čeky, Dělám si srandu, čet, dělám si srandu. <laughs> za druhý, že by je chtěli mít ty mobilní telefony a že by na nich chtěli dělat i jiný věci, když chce jenom telefon. Tak to, že by lidi chtěli mobilní telefon, bylo od začátku celkem jasný. Jo? A projevilo se to tím extrémním zdražováním, kdy mobil najednou nestál 20, 30, 40, 50 tisíc korun, ale stál do desítky a v, najednou se to prostě přehouplo, že byl minimálně mobil na rodinu a lidi začali masivně rušit pevné linky a tak dále a tak dále, jo? No, jo, neuvěřitelný. Jo, jo, přesně tak a to se ještě, ještě se stahovaly hry, uh, teda stahovaly, kupovaly, kupovaly, a posílali se APKčka a tak dále, to, byly, to byly... Tu se snad posílají do dneška a PKčka mm, v určitých komunitách. <laughs> Já třeba na Meku mám DMGčka, no. Byly strašlivý jako částky občas, no. Ano. Je večer 13. srpna 20. Dva... Tady na těch malých transakcích je výhoda toho, že ty to úplně nevnímáš, že tam to stojí pár korun, tam to stojí pár korun, tam pošli SMS, dostaneš tohle a ve finále tě to fakt může stát docela rachejtli. Ale miliardy dolarů v celosvětovém součtu určitě, v lokální mikroekonomice určitě ne. Teda pokud nejseš stát se stovkami milionů obyvatel, no? 2002 a na novotné holávce stojí tehdejší pražský primátor Igor Němec a do kamery říká. Jak píše paní Růžová? Praha není ohrožená situace, je bych řekl, nadmíru, nadmíru výtečná. Navzd Strašně mě fascinuje, že tu povodňovou situaci podcenila jak Morava v roce 1997, tak následně Čechy. A nechápu, že Čechy měli možnost se poučit na té Moravě, bej dopatrní a stejně to podhodnotili. Kdy těmto slovům se Aleše začal připravovat na možné nebezpečí a tým Alzasoftu do prodejny sváží pit s pískem, aby se zabarikádovaly dveře a okna. Zboží už není možné ano. evakuovat a tak se sklad strategicky přeskládává, aby vše hodnotné bylo položeno co nejvýše. Rozvodněná vltava zaplavila během včerejší noci a dneška víc než 10 pražských částí. O den později průtok řeky přesahuje neuvěřitelných 4703 metrů krychlových za vteřinu a voda zaplavuje jateční ulici, kde sídlí Alzasoft. Hm. Aby dvě ty povodně byly šílená pohroma, strašná pohroma a strašná rána. Policie celou oblast evakuuje a uzavírá. Do skladu se nedá dostat. Voda stoupá na úroveň 50 cm. Alešovi bylo jasné, že prodejnu nemůže opustit. Jinak by obchod vyrabovali a proto on a nejbližší tým zůstali i a, přes nařízení a policie k evakuaci v prodejně. Navzdory jejich snaze zůstat v utajení do skladu zamířila hlídka. Kane píše, že má tři hromádky na účty, na sebe a na libovolnou útratu. Já mám čtyři hromádky na placení účtů a na jídlo a tady tyhle ty výdaje na investice, na spoření, na sebe a na hraní takzvaně. Ano, na libovolnou útratu. A vyzvala je, aby prostor opustili. Olda kurz a Alešův bratr se s nimi nějakou dobu hádali a poté souhlasili, že prostor opustí. Je yes. uvnitř ještě někdo? Zeptala se policie. Nikdo. Odpověděli Olda a Kamil. Ve skutečnosti byl v kanceláři schovaný Aleš Zavoral, který tam zůstal na stráži, protože zboží pro něj bylo na prvním místě. Je... Po několika dnech vysvětlo. Já to teda ještě jenom doplním, že pokud jste nezažili tyhle, tyhle, ty povodně, já jsem teda byl jako velmi malý v té době, ale pamatuju si velice dobře to, že my jsme byli zrovna v době, kdy byly ty povodně. My byli na návštěvě u, um, babičky, která je v ústí nad labem. A my jsme se doslova kvůli těm povodním nebyli schopni z toho ústí dostat. <kly> Protože neexistovala, neexistovala žádná jako trasa na do Prahy. Jo? Tam se snad řešilo to, že bychom museli jet jako do zahraničí a pak se jako vrátit zpátky. A na to jsme se nakonec A my se tam ale zůstali třeba tři týdny, než se ta situace uklidnila. A to bylo, to bylo neuvěřitelné. Tři tej dny dobře. Slunce a voda klesla. To náročné ale mělo teprve přijít. Odčerpávalo se, zachraňovalo se, co šlo, alarmy nefungovaly, někdo musel prodejnu nepřetržitě hlídat. A koupila se elektrocentrála, aby se co nejdříve mohli spustit počítače a e-shop. Tým zvládl nemožné. Už po třech dnech od opadnutí vody se začalo opět prodávat. Vše běželo přes nový e-shop. Část lidí řešila objednávky a zbytek týmu uklízel. Všichni běžně pracovali 12 hodin denně a dovolené neexistovaly. Obnova všeho do původu. To bych jenom rád řekl, že tohle je v Alze do dneška úplný standard. Tam pokud nemá 12 hodin denně, tak nepracuješ. <kly> to tak hold jako bývá. a to je důvod, proč já bych v Alze nedělal. Ani s Alzou. Hostavu trvala ještě několik dlouhých měsíců. Ovšem nejdůležitější bylo, že obchod se zase rozjel. Sotva Alzasoft překonal tuhle náročnou zkoušku, objevila se další a ještě větší výzva. Semňa. Dobře. Před prodejnou zase stály dlouhé fronty a vánoční sezóna byla opět nezvladatelná. Za rok 2003 měl Alzasoft neuvěřitelný obrat půl miliardy korun a 1. ledna 2004 se firma transformuje do akciové společnosti. Hned potom, co Alzasoft překonal své nejnáročnější období, čekala je další velká výzva nutná pro udržení růstu a to přerod malé společnosti bez pravidel na skutečný korporát. Takový úkol dostala na starost Andrea Bartošová. Přišla z velké společnosti a v Alzasoftu začala dělat ředitelku. Toto je přesně ten předot společnosti, u, kterých, u kterého spousta lidí nechce být. A naopak, spousta lidí, kteří to přežijou, rozchodějí a přizpůsobí se. Na to můžou neskutečně trhnout, byť jsou to obyčejní zaměstnanci. Nový řád a pravidla vzbudily u zaměstnanců nesouhlasnou reakci a spousta jich měla s Andreou konflikt. Několik lidí prostě muselo firmu opustit. Vznikala různá oddělení. Jak to bylo, do tomu mám za story, ale to asi říkat nebudu člověče. No, no tak čeky, nekaž nám to. Pojď, Insight info. Já, j, já, se rozmyslím, dejte mi chvíli. <laughs> ty ve, jako, fakt se jako dávat bacha na tohle je problém, ty jo. No, asi, asi to radši říkáte. Čet zaměstnanců. to je jak moje bejvala. Já bych tomu, ale ne, to je dobrý, už nic. Ah. Uh rychle zvyžoval, byla otevřena pobočka v Bratislavě jo, a v Bratislava, roce 2006 se název firmy zkrátil do dnešní podoby Alza. Inovovalo se ve všech odvětvích, zavedly se recenze a prodloužená záruka a bylo vidět, jak se ale zastává zavedenější a klidnější. Startup se definitivně změnil na velkou firmu se vším. Já teda jenom doplním, jo. Teďko k tomu do tomu nemám čísla, ale pamatuju se velmi dobře, že v téhle tý, v tý, v týhle době ještě byla pořád výrazně preferovanější uh, Čecháč. Já si pamatuju velmi dobře, kdy jsem chodil uh, objednávat se. Ty krásou, já jsem se šel koupit svoji první výbavu na Dota turnaje. To je teda, už. To, to, to je zase pravěk, jo? Na Dota turnaje jsem se šel koupit výbavu uh, do Čecháče na... ...konečnou metrace, a teď mi řekněte sakra, kde to bylo, to byly háje? Bejvalo tam, tam multikino Galaxie. Jediný, jediný, jediný multikino, který bylo v Čechách, tak bylo na hájích, že jo? Jo. Ano, přesně tam. A teda... Pamatuju si velmi dobře, že Čecháč byl tenkrát větší. Možná, že to ne nebyla pravda obratově, ale minimálně jako v povědomí lidí, tak byl prostě Čecháč pořád větší. Všudy. A právě... A mimochodem, mám pocit, že do dneška pořád spousta lidí preferuje Čecháč. No, o tom jsme se teďka bavili. Sice teda nevím, co je Pointou, to, co chtěl říct, ale o tom jsme se bavili. Nový Čecháč, nový CZC je na Allegru postavený a je to hrozná tragédie, to je otřes. Takže. Odkoukaný, minuty zaplacený a jsme za půlkou a mně to přijde, že vlastně, já jsem čekal, že a nevím, proč jsem to čekal, že Čeky bude mít nějaký jako info k té Alze, jakože jediný info, který tam bylo, že dělal s Alešem, teda dělal pro něj, teda byl jeho zaměstnanec. Nic proti, ale čekal jsem od toho víc, no. Pojďme o kousek dál ještě. Mě to fakt ale příšerně nebaví. Ano, přesně tam. A teda, e, pamatuju si velmi dobře, že Čecháč byl tenkrát větší. E, možná, že to ne, nebyla pravda obratově, ale minimálně jako v povědomí lidí, tak byl prostě Čecháč pořád větší. Všudy. A, právě... A teda, mimochodem, mám pocit, že do dneška pořád spousta lidí preferuje Čecháč. I když teda, samozřejmě ta firma je v takovém stavu, v jakém je. Uf, špatným. V ten moment si Aleš Zavoral položil další klíčovou otázku. Je možné oslovit ještě více lidí? Jsi nebyl spíš jenom brigádník, víš? Získat ještě více zákazníků? Jak to udělat a kdo by to dokázal? Musel by to být opravdu mimořádný marketingový tah. A je to tady! Chápeš, toto je, toto je úžasný příklad antimarketingu, antireklamy, která lidi vytočí, ale prostě to uvízne zaháknutý v tý makovici, tenhle ten zelený psychotický blázen po mrtvici s tím jedním svěšeným okem, to je hrozný, tyjo. Yep. Co je to Čecháč? E, no CZC, e, ona ta zkratka, sem, ta zkratka byla Čech Computer smyslem a jak jsem říkal, spousta lidí to preferovalo. Dokážeme vysvětlit, z čeho mají Alza a tyhle ty e-shopy e vydělávají. Je to z marže? Hele, toho je strašně moc. Strašně moc. Tak jmenuj, pojď. Jediné dvě věci, na kterých můžou vydělávat, je prodej a servis. Já tě asi nedokážu říct tak kompletně všechno, ale... Dobře, tak začneme tím prvním, jo? Uh, první věc, na který samozřejmě takovýhle e-shopy vydělávají, tak je... A jsou ty ještě prodloužený záruky a tyhle ty drobnosti, jasně, ok, nějaký služby, ano. Je, uh, tak jsou marže, což je strašně jako jednoduchý. Ne, to není jednoduchý, to je hrozně malý, je to jenom pár procent, doslova jako pár procent. Nakoupíš levně, prodáš to o něco dráž. Uh, ty marže, které jsou na Alze, a to si myslím, že není jako žádná tajná věc, protože to bude všude stejný, tak je něco jako mezi jedním procentem do nějakých třeba jako čtyřech. podle ano, toho, o jaký zboží Souhlasil bych. se jedná a kde to kupuješ, jaký jsi typ zákazníka? A... No, nesouhlasil bych, protože já dám příklad. Třeba holící strojek Brown, devítková řada, kterou já jsem si kupoval, tak, CZ, ne CZC, Alza, měli o 1500 až 2000 dráž než ostatní normální e-shopy, jako třeba holíme.cz, jo. Takže ne na všem, to je právě to, že kdyby to měli na všem, tak se stanou víceméně jako nejlevnějším obchodem na všechno, dá se říct, kdyby měli 1 až 4% marže. V těch obratech, který valej, se to samozřejmě jako nahrne a nasčítá, a jsou to zajímavé čísla, ale na něčem jsou hodně levní, na něčem jsou prostě málo obratový a málo ziskový, nebo hodně obratový a málo ziskový a naopak na něčem jsou hodně málo obratový, hodně málo toho prodají a mají to nastřelené do úplného extrému, do úplného nesmyslu. A tak dále. Potom druhá věc, tak je to, že samozřejmě máš nějaký marketing, který který taky vydělává na tom, že když třeba zpropaguje značku. Ten marketing spíš jako stojí peníze, ne? Marketing sám o sobě stojí peníze. Marketing a kvalitní marketing by měl zařídit to, že byť je to drahá záležitost, tak ten účinek toho marketingu je vydělek na těch marších, na těch obratech. Takže nevím protože Alza má na webu neskutečný trafik a ten trafik, tak samozřejmě spousta partnerů si ráda jako zaplatí. Takže v momentě, kdy ty třeba jako brand se snažíš dostat na český trh, tak se ti prostě vyplatí utratit nějaké jako velký peníze za to, aby si byl na tom webu třeba vidět, jo? Nebo jako nejenom na webu, ale třeba jako v mailech a, a občas na akcích, jestli ještě dneska dělá akce, ale akce nevím a tak dále. No a Jako po... takhle, jo, nechat se zpropagovat Alzou, jasně, chápu, dobrý, OK, OK, dobrý. Potom třetí věc, na který Alza Strašlivě vydělává a na, o který se podle mě moc nemluví, tak je to, že Alza je zajímavá v jedné věci a doufám, že to tady zazní, protože to je fakt důležitá věc a to je to, že oni se dělají všechno in-house. Pamatuje si tady někdo, nebo takhle zeptám se jinak. Uh nevím, jestli na tomhle tom vydělává, protože velmi často, velmi často přijdou ty externisti levnějc, protože je najmeš jenom na určitou akci na určitou dobu. Mít na všechno svý vlastní lidi bych řekl, že je naopak docela drahý, ale když máš dobrý lidi, je to vysoce efektivní. Je to konzistentní. Pracuje tady někdo se SAPem? Teďko jsem podle mě řekl něco, z čeho se vám v obrací žludek? Protože spousta z vás s tím pracujete denně a znáte to, že jo? Ano, jo, všichni, všichni znají SAP. Všichni znají SAP a všichni nesnášejí SAP, jo? Ale je to systém, ve kterém prostě pracují skoro všichni. Dělají se tam výplaty, docházka, dělá se tam, někdo tam má pokladní systém a tak dále a tak dále. Je to modulární systém, jasně, ale dneska už jich je víc, jsou zajímavý a ne všichni dělají v SAPu, nikoliv, nikoliv, to není pravda. Úplně všechno a e, vedle toho tak Alza se rozhodla, ne, my nechcem používat SAP a oni si udělali vlastní systém. A tohle to je vlastně ve zkratce jako Alza, kdy Alza si všechno dělá in-house. Ten... Ale poklady na SAPu, fuj. <laughs> a že oni in-house mají. Vlastní systém, vlastní, um, vla, vlastní uh, zprávu na přesně jako vyplaty, docházku a tak dále. Ono vlastní cmr -ko na všechno, jasně, ono to má a tohleto to má velkou výhodu. Jo, tohleto to má velkou, velkou výhodu, samozřejmě. V prvé řadě netrpíš na neduhy nějakého univerzálního velkého systému. V druhé řadě, jestliže tvůj systém má nějaký neduh, tak si ho prostě opravíš. Jo, taky o tvých specialistí v opravy. Ve třetí řadě, toto je věc, na které e, já jsem jednu dobu ujížděl a bylo to absolutně fantastické, protože třeba pro Rakousko a pro americko-rakousko-českou firmu, jsme dělali vnitřní systém na jejich vlastních serverech a byla to evidence práce. To znamená od prvotního přijetí, od prvotního přijetí zakázky, zvednutí telefonu, až do úplného finalizování bylo všechno přesně vidět. Jo? A na monitorech, které byly v ofisech, na velkých televizích vlastně se zobrazovalo, co hoří, co se řeší a co už se blíží do finále. To, co hoří, bylo vždycky extrémně zvýrazněné, protože si na to musel někdo šáhnout. Samozřejmě to byla jenom optická stimulace, Obchodáci, marketáci, techničtí, techničtí, techničtí realizátoři a tak dále nesedí a nekoukají na monitor a nevybírají si, co si vezmou, ale je to přehlídka třeba pro to, když přijde manažer a řekne, jak to, že tam to hoří tolik. Vidí to i hned na zdi. Jo? Byl obrovský systém tehdy pro nás. Obchodáci po světě měli vlastně přihlášení skrze USB klíč, takže velmi zabezpečený a vím, že tenhle ten systém je oblíbený do dneška. Obrovský oblíbený do dneška a není, není nouze o to vytvářet firmám, pokud na to mají peníze, systémy na míru. Dle požadavků s funkcemi, které chtějí potažmo nějaký modulární systémy, který si můžou sami potom upravovat. Jo, jasně. Na, na skladování potom mají vlastní in-house systém v těch svých skladech, který teď je někde v... nevím kde. A tak to je... To je, no jako jasně, Čeky to trošičku ze začátku uh, zblbnul, že si dělají všechno in-house a že mají všechno in-house jsou dvě rozdílné věci. Přesně, že si budu dělat všechno in-house, tak mám právě na všechno zvlášť specialisty, ale pravda je, že Alza na spoustu těchto prací uh, má svý specialisty, mají svý vývojářský uh, centrum a podobně. Uh, za mě tak hlavní sklad býval, uh, myslím, že v Česlicích a na Zličíně a teď už je někde úplně jinde. Takže de facto tohle je jako jedna z těch věcí, na který Alza strašně jako vydělává a to je to, se spoustu věcí dělá samo. Co se dá, myslím, že už teď je u těch jako velikých firm možná trochu standardem. Ah. Alza má i vlastní afičkový systém, který je, řekl bych, dost velký zmetek. první marketing ale že zavorala spočíval v letácích vyvěšených nejdříve po českém meziříčí a později po vysoké škole a koleji. Za pár let vznikly webové stránky a potom newsletter. Vše nechutně blikalo a někteří se oprávněně strachovali, aby to někomu nespůsobilo epileptický záchvat. A to byla doba, kdy všechno muselo blikat, prostě to byly ty začátky designu a bylo to prostě, bylo to takový vyblikaný. výz, stránka Homera Simpsona, milion gifů, jo, a všecko rozhejbaný, to bylo důležitý. Prostě zaujmout, dneska, dneska zaujímáš trošičku jiným způsobem, ale furt se mají ty samé centra v mozku. Ale se začalo pracovat se... No, to bych tam neřekl, že je pravda, protože tohle to bylo úplně standardní e v téhle době. Všichni používali flash, všichni měli rádi takový ty vyskakovací okýnka, a ty pop-upy, všichni měli rádi tyhle ty blikací nápisy. Kdyby si dneska to udělal, tak ti lidi jako za to zabijou. Ale v té době to byl fakt standard, který se propisoval i do společnosti. Skutečnou jo, internet. Jo, já, jako jo, no. Novou reklamou, a to v době, kdy byl vedoucím marketingu Jan Samko. Jo. Firma se už od začátku... Já to ne... tady doplním, já že to zastavuju hodně, ale mám, to, mám k tomu, tomu strašně moc věcí, co říct, jo. Já nevím, jak vy, ale mě třeba tenhle ten design webu vyhovuje daleko víc, než to, co je dneska. Mě strašně sere to, jak je všechno vykastrovaný, šedivý, bezbarvý o ničem, aby se náhodou někoho neurazil. No, je to spíš minimalistický. Já už dlouho e, s designem razím ideu, že všude po celém webu se máš dostat na jedno max dvě kliknutí, ale ideálně na jedno. A tady si opravdu musel hodně klikat, hodně hledat. O, tady čeky je není úplně dobrý, že ti to vyhovuje, protože to leco zase naznačuje. Mně úplně strašně chybí taková ta, expresivnost i třeba těch e-shopů, kde já jsem schopný si třeba k tomu webu udělat nějaký vztah. A přijde mi, že tohleto se dneska děje úplně všude, protože pamatujete si, jak každý YouTube kanál byl jiný? Dneska všichni YouTube kanály jsou úplně stejný. Aby si náhodou někoho neurazil. Aby... Cože? No tak, čeky. Ježíš Maria, to není ale pravda, že jo? Aby si náhodou neměl kanál třeba černý, protože by to mohlo urazit někoho, kdo má silnou barvu pleti, nebo třeba, aby si náhodou neměl prostě něco, aby. Chápete mě, jo? Hlavičky vidím pestrobarevný, různě upravený a. To není pravda, ješ, Maria. to tak je to, co by docela na tom sedem. Začínám si připadat jako uchábra. Do té doby, dokud to Čeky úplně jako moc nekomentoval tak to bylo docela dobrý. Teď se pustil do vlastních myšlenek a chábrovatí to a těžce. Ale těžce. Ach jo. Já, já upřímně mám hrozně rád, ale přijde mi, že přijde mi, že v dobách, kdy dneska každý web se snaží fungovat na mobilech, tak asi není jako žádná šance, jak tohle to zachovat. A to v době, kdy Božel. byl vedoucím marketingu... Tak jako, hele, to je otázka designu, jo? Vezmi si, co se stalo, když přišel Microsoft se svým metrostylem. Najednou všichni milovali tenký, úhledný písmo, otevřený prostor. Já třeba tohle, toto mám rád, mám rád, vzdušný prostor, já nemám rád. Takový shopy přesně jak byla Alza že to na tebe tlačí, jsi tam stísněný, jsi tam narvaný. Čeky to má rád, což znamená jednu velkou výhodnou věc. Já už to fakt bodám, já už to bodám, já to nedám dál. Ale má to jednu výhodu. Nos s sebou blikací hračky. Kdyby si náhodou kdykoliv měl konflikt s Čeky, vytáhneš ze dvě, ze tři blikací hračky, ono to upoutá ten jeho mozeček a všichni budete totálně v klidu a vyčilovaní. Čeky si bude chluku pískat, blikát, bude běhat dokola, snad mu tam nebude nikde zavazet chodník, on s tím má blbou zkušenost a všichni budete absolutně cajka, OK. Hele, fakt normálně konec vydá nám chábrovatí. Já mám takový dobrý pocit, že bych se na to měl dodívat, protože možná teprve v teďkom se dočkám těch pravých perel. Čeky totiž celou dobu to víceméně komentoval jako minimálně a hodně krát jsme se zhodli. Není to tak jako úplně zlý, ale teď si myslím, že přijde čas perlení. Já si dovolím zneužít stejovou hlášku. Přijde čas morbení. Ej jo, dáme to, pojď. Jan Samko. Firma se už od začátku nebála být kontroverzní a jiná. V roce 2005 jo. vznikl například banner s reklamou na Černou 17. Yes. Stejnou... Tohle, tohle byla... Toto byla nejlepší reklama. Pro dnešek je to reklama totálně zahranou. Jo. Ano. Uh, a. Takových, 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 reklám byly spousty. Jakože fakt byly spousty a byl to standard a bylo to úplně super. Protože nikdo nebyl zatracená urážlivá čaty, volé, aby teďko vzvedl telefon a zavolal na čojku a řekl jim, tady někdo používá černé náctileté ženy na propagaci svého produktu. E, no, protože to lidem bylo úplně jedno. Já si myslím, že na tu čojku by nikdo nevolal, volal by někdo přímo do televize. Člověka by to asi bylo ukradený. člověk by řešila, jestli se ten monitor opravdu prodává za 6000 tisíc korun. Česká obchodní inspekce by to určitě neřešila, jo? Tohle by řešila úplně jiná část uh, pro, pro úplně jiný záležitosti. <laughs> hele, hele, je jako půl čtvrtý, co po mně chcete. Ráno bylo půl to čtvrtý. Dívní, bylo to tematický a bylo to velice virální a velmi agresivní. Tohle mě fakt strašně štve, že to je pryč. Vlastně prostě dneska by se člověk opět bál udělat cokoliv, aby náhodou nebyl označen za agresora nebo prostě rasist. Ale no tak, ale no tak. Na mém kanále jste se mohli přesvědčit, že šňupu i do Sugar Denny s tím, že nálepky, nálepku fetfoba. ...nebo čo, cokoliv jiného. Jako, tak budu bojovat za to, že ta doba byla prostě lepší, že lidi byli schopni pochopit vtip anebo marketing. A to je naprosto v pohodě reklama dobu vedení dostalo nápad vytvořit pro Alzu maskota. Hele, ono se to prostě zvyky se mění, humor se mění, všechno se mění. No a z Čekyho je, byť má více jak o 10 let mík než já, tak z Čekyho je boomer, dámy a pánové. No bože, no protože před 20 lety byl počítač hlavně pro ajťáky, kteří byli pro zbytek populace tak trochu mimozemšťany. Rozhodla se marketingová společnost najatá Alzou pracovat s vesmírnou tématikou, ale televizní reklama byla extrémně drahá. Ježíš tohodle si pamatuju toho čtyřokýho toho, ty to byla hrozná hlína. Jak to tedy udělat? Ano. Povedlo se přesvědčit Aleše Zavorala a vznikla alespoň rozhlasová reklama pro rádia, ve které vystupuje mimozemšťanská studentka Alza. První sport se začal vysílat v předvánoční sezóně 2005 v rádiu Bonton. Reklama se zalíbila a tak se vesmírné... téma... Te... rádio Bonton. Pamatujete si Radio Bonton? Ty vole. Hele, já vím, že, já vím, že to bude znít strašně vtipně, ale byla doba, kdy Evropa 2 a Impuls nebyl největší rádia. Byl to, bylo to Radio Bonton. To bylo, to bylo to, jediný rádio, který pokud vím, jako bylo takový všude přítomný. A dneska samozřejmě už ta situace je úplně kde jinde. <laughs> Dneska rádia <z> A <laughs> jo. Téma využívalo i nadále. Myšlenka se rozvíjela, z mimozemšťanky Alzy se stal Alzák a přemýšlelo se, jak vlastně bude vypadat. Berech to ze svého pohledu Bělocha, možná by ti někdo zmenšeně oponoval, že to takhle úžasná doba nebyla. Filipe, a teďko zase, jo, ty, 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 ty děláš z něčeho něco, co není. A to teda je a bylo, Čeky, to teda bylo. To sorry, ale bylo. Ješ Maria. Tady je ten banner, na tu, tady ten banner na ten web, který nemůžu, nemůžu najít. Bohu tak dík. o tom, že by někdo chtěl prodávat kohokoliv, ale tohoto je akorát expresivní vyjádření reklamy. Mo Toto. Hej, proboha. proč? Jako na tu dobu to bylo agresivnější vyjádření bláznivé reklamy. Alza v tom letom běžela a běží do dneška v tom agresivním vyjadřování reklamy. Ale rozhodně uh, se tady Čeky snaží popřít nějakou zprávu z četu, která, kterou jako popírá zbytečně. V momentě, kdyby se toto skutečně dělal, tak je to samozřejmě jako prostě špatný čin, to je pochopitelný. On si pleté reálný prodej, i reálný obchod s masem nějakým, že jo, s reklamním sdělením, který opravdu jako není úplně cajk, jo. A situace v Česku rozhodně, nebo v Československu tehda a v České republice a tak dále, rozhodně nebyla taková, že by jsme tady byli všichni spořádaní na jedné hromádce a nikdo se na nikoho nekoukal přes prsty. To ta situace není do dneška a není tak po celém světě. Jo? Takže jako ale ty vole, jestli tohle to ti přijde jako reklama, která ti uráží, tak by se s těm zamyslet nad sebou. Sorry. Mm, no. Vezmoli fakt, v potaz fakt, že jsi z etnika, který e, bylo hodně dlouho zotročovaný, tak tohle se tě fakt může dotknout. Jo. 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 Jako jo. A nechápu proč. Já nevím, toto to, to, to fakt nemám šanci pochopit, proč Čeky jako to takhle vždycky jako strašně tvrdě a ostře trvá jenom na svým, on má tu pravdu, hotovo, tečka, nazdar, ostatní to nechápou. To, to říkám teď jako naprosto upřímně, jako bez jakýhokoliv okolku. Tato klama je naprosto v pořádku, nikoho neuráží a jenom deslova prostě dělá agresivní zajímavý marketing. Za 6 litrů 17, jo. Neřekl bych, že to nikoho neuráží, ale to se právě na to spolíhalo, víš, Čeky? Že ta reklama, tak jako Alzák, se ti zareje do hlavy a vytočí tě to svým způsobem. Marketer, specialista Checkout, dámy a pánové. Empatie 0,00 Čeky. A teda tohle to ještě fakt jako není nic. Jo? To bych vám tady mohl ukázat 200 jiných reklam, které byly tisíckrát horší, ale jako tisíckrát horší. Třeba. Jako třeba. No, ne, ne, dobrý, já mlčím, já nechci ban ani strike. Já to chápu, ale ty těma těmi legitimizuješ, že je normální zvát na fotbale svině. Filipe. dobře, dobře, tak jo, já se od tohle distancuju. Toto, to, to, to fakt nedám, ty jo. Toto fakt nedám, toto, to, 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 toto to už ne to, to už ne, ty jo, že ne. Můžeš se podívat na monitor a vysvětlit mi, kde tam tohle to vidíš? Tady čeky? <laughs> jenom jako, jenom. Jako doslova se třeba úplně zbláznil, kámo. Ne, úplně se zbláznil, ty já tohle to fakt nedávám, sorry. Sorry, končíme. Končíme to je fakt už typická žaludovina teďka, to je typická čeklaudovina, kdy popíráme IQ a máme jenom čekyho ideologii. Čeky má pravdu. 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 Permu. Zavilejte, zavolejte Kvitanu, ať mu dá Permu Borcovi. Vůbec si dovol Čeky mu jako nějak ponovat Permu. Permu na Borce. To se nečeká, že se dostaneme až semka. Ty to je hustý. to už je jako... Seš ovlivněný Twitterem a říkáš úplný p***. Pí... Bum, jasně. Jsi ovlivněný, jsi zaprodaný, máš vymitou palici, jsi ovečka, no to si děláš srandu, ne? Jo, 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 to je prostě chábrovina. To je česká čeky chábrovina, česká chábrovina. Toto je smutný. A já jsem si tak myslel, jako že čeky na sobě fakt pracuje. Víš, ty kurzy toho lepšího vystupování, fungování, empatie, vnímání. Ne. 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 Majku přijde den, kdy jeho videa dáš úplně s přehledem. Maximálně, že bych si udělal frontální lobotomii. A nebo, že bychom zavedli 10 euro za čekyho minutu. Pak možná. To je strašný. Ej. Čus do té doby, dokud čeky mlčel, bylo to celkem OK. Byly to dobrý názory. To Ticho byl skvělý názor povětšinou. Jakmile začne vícově důstat, tak to je hrozný, pořád je to k pláči. Pořád je to k ček pláči. Čeky víc intenzivních kurzů. Empatie, vnímání, komunikace.